Hola chicos, ahoj všichni, já vás tady moc vítám u svého dalšího španělského videotypu. Dnes se spolu podíváme na tiempos presentes. Tiempos presentes česky znamená přítomné časy. Španělština má dva základní přítomné časy, pokud se bavíme opravdu o přítomnosti, tedy co se děje nyní. A studenti španělštiny toto velmi často podceňují a v podstatě ten druhý téměř vůbec nepoužívají. Ale stejně tak, jako třeba v angličtině, se ve španělštině rozlišuje, pokud se něco děje pravidelně nebo tak nějak jako obyčejně, anebo pokud se něco děje právě teď. A na to se právě podíváme v tomto videotypu. Takže první čas je takový ten presente simple, ten prostě obvyklý, prostý čas. Když se něco pravidelně děje, nebo je něco zkrátka pravda, je to úplně obyčejný čas, kdy používáte slovesa v jejich základních tvarech. Takže například vamos al trabajo diario. Vamos al trabajo diario znamená denně chodíme do práce. Chodíme do práce denně. Vamos je úplně obvyklý tvar. Nebo cocina mucho le gusta. Cocina mucho le gusta znamená hodně vaří, má to ráda. Hodně vaří, má to ráda. Je to něco obvyklého, pravidelného. Nebo no corren en absoluto. No corren en absoluto znamená vůbec neběhají. Vůbec neběhají, vůbec to nedělají. A nebo aquí llueve frecuentemente. Aquí llueve frecuentemente znamená tady často prší, nebo pravidelně prší. Velmi často tady prší. Aquí llueve frecuentemente. Toto je čas, který se používá, pokud se něco opakuje, a je to tak zkrátka pravda, nebo to zase naopak vůbec není pravda. Druhý čas je čas, který se používá, pokud něco se děje právě teď. Pokud teď se něco děje, teď vám to tady vysvětluju, teď stojím před tabulí, vy teď koukáte na video a posloucháte mě. Toto je čas, který opravdu je nutný vyjadřovat. Správně vypadá takto. Estoy explicando algo de español. Estoy explicando algo de español znamená vysvětluji právě něco ze španělštiny. Estoy explicando právě vysvětluji. Nebo ¿Qué está diciendo? Znamená, co říká. Že teď bude něco říká a já se ptám, ¿qué está diciendo? Co říká právě teď. Nebo Están hablando de la vida znamená, právě mluví o životě. Están hablando de la vida. Teď si tam prostě pokeckávají a mluví o životě. Tento čas se používá tehdy, pokud něco je právě teď, nyní. A pokud to je právě teď, už tam nemusíte nikde říkat to aura či aura mismo, teď nebo teď, hned nebo aktuálně, momentálně. Není to nutné, protože tento čas to sám vyjadřuje. Tvoří se tak, že použijete sloveso estar, které tady znamená být, a k němu použijete sloveso ve svém daném tvaru s příponou pro první třídu, končící na ar, s ando, tedy třeba hablando, cocinando, bailando, a nebo s příponou yendo, která platí pro druhou a třetí třídu s koncovkami er a ir. Tedy správně třeba diciendo, říkající, nebo haciendo, dělající, corriendo, běžící a tak podobně. A je pár výjimečných sloves, které se trošku mění v tomto tvaru, jako je například diciendo, možná jste si všimli, že správně pravidelně by to mělo být desiendo, a je to diciendo, a pár takovýchto slovíček je. Nicméně většinou je tento tvar úplně pravidelný. Takže nic těžkého a čas, který byste rozhodně měli znát, pokud chcete španělštinu ovládat a mluvit jí správně. Doufám, že je to jasné, že to dává smysl a budu se těšit na to, že už budete správně rozlišovat mezi tím, co se děje obvykle a mezi tím, co se děje právě teď. Třeba se uvidíme u některého z mých dalších videotypů. A stalo je to!